Co tam všichni venku dělají s těma mobilama? Kde jsi byla? No lovit Pokémony. Tak znáš jí? Jo, to je ten Pikachu. Znáš. Já chci taky Pokémon Go. Jo. Hajtle jeden. Teta, pojďte s náma chytat Pokémony. Toť, abych tam chytla ještě nějaký ten AIDS na starý kolena. Ve škole to máme a taky na to hrajeme Pokémon Go. S takhle drahým strojem hrát hry? No, aby ti to napadlo, tak už jsem ti musela pazoru razit. Hele, králík. No to vidím taky, že tam je králík, ale co s ním? Teď musíš zmáčknout tohle a hodíš po něm pokébal. To jsem říkal, že to bude vysílat německy. Nevíš, jak se řekne králík německy? To jsou teda fóry. The fuck, nigga?